Já vám přeji krásný den u dnešního vysílání, které je na téma, jak myslet prospěšně, když cítím fyzickou bolest. Já počkám, až se připojíte, až mi dáte zpětnou vazbu, že funguje zvuk, že funguje obraz. A poté hned tady na platformě Detoxikuj život se vrhneme na téma, o které si velmi aktivně píšete a které vás lidově řečeno pálí. To znamená, jak myslet prospěšně, když nás sužuje fyzická bolest. Ještě na úvod, než začnu s tímto tématem, bych vám chtěla říct pár slov o klubu, o ucelené platformě osobního rozvoje, kterou otevírám 2. ledna 2022. Protože se na to často ptáte ve vašich e-mailech a já, i když se snažím odpovědět každému z vás, tak teď jsem trošku zavalena. A pár dní to opravdu někdy trvá, takže tímto vás zároveň prosím o trpělivost a řeknu vám k tomu tedy jenom těch pár slov na úvod, než bychom se vrhli na dnešní téma. Ten klub vznikl proto, protože jsem zjistila, že já už nejsem kapacitně schopna uspokojovat touhy nebo požadavky těch, kteří chtějí se vydat na tu novou cestu na konzultacích. Já opravdu mám jako stejně jako vy 24 hodin za den a nebylo kapacitně možné už to nějakým způsobem zvládnout. Na druhou stranu jsem opravdu nechtěla chrlit pouze a jenom obecná doporučení anebo metody, aniž bych měla vlastně zpětnou vazbu, jako ji mám, pokud s někým osobně konzultuju. Takže proto vznikl klub Detoxikuj život. Proto tato platforma v lednu otvírá svoje brány, bude tam omezený počet lidí a je to vyloženě pro ty z vás, kteří chtějí mít vedení, chtějí mít možnost se mnou konzultovat svoje problémy a zároveň na sobě chtějí opravdu zamakat. Takže nebudu vám lhát, že to bude nějaká procházka růžovou zahradou, kde teda já vám tam budu nalívat do vašeho myšlenkového schématu nějaká moudra a vy budete jenom tiše naslouchat. Je to opravdu pro ty z vás, kteří chtějí na sobě pracovat, chtějí dělat krok za krokem, chtějí se posouvat, chtějí vědomě tvořit svůj život a zároveň vnímají, že potřebují vedení, že chtějí mentora, že chtějí někoho, kdo jim s tím směrem pomůže, anebo pokud budou klesat, že je někdo zvedne. Ale neznamená to, že ho potom potáhnu za ruku nebo za nohu, ale znamená to, že opravdu jsem schopná dát tu relevantní zpětnou vazbu a ten člověk zase může pokračovat dál. Takže pokud vás tohle zajímá, já dám k záznamu dnešního živého vysílání link, kde se můžete nezávazně předregistrovat. A já vám v průběhu měsíce prosinec pošlu více podrobných informací. Takže to byl takový rychlý úvod ke klubu, abyste se mezi tím stihli připojit. Hlavně ti, kteří jste si o to dnešní téma, jak jsem již avizovala, jak myslet prospěšně, když cítíte fyzickou bolest, zajímá, kteří jste si o něj psali. A vaše příběhy jsou opravdu, opravdu někdy, dalo by se říct, vlastně smutné z toho objektivního pohledu, tak jak většina lidí vnímá svět. Ale z toho mého pohledu vůbec smutné nejsou. Protože už to, že si člověk uvědomuje tu svoji možnost, že něco změnit může a hledá jenom vlastně jak na to. Už jenom to rozhodnutí, že ten člověk zkrátka nechce v tom setrvávat a nechce spolehat jenom na nějaké podpůrné metody zvnějšku, je pro mě dostatečný důkaz, že máte v rukou ten sebeléčebný kód, máte v rukou ty nástroje a jenom je neumíte používat. Takže vlastně maily, které by někoho mohly vykolejit a nebo rozesmutnit, ve mně vzbuzují pocit naděje. Naděje, že je čím dál tím víc lidí, kteří myslí vědomě, kteří svoje vědomí otvírají a kteří vědí, že v sobě mají obrovský skrytý potenciál. Takže to by bylo na takový rychlý úvod. Já vás všechny zdravím, kdo se připojujete. Vidím Zlatušku, Julii, Hanku, druhou Hanku, Evu. Já vám taky všem přeju teda ještě jednou krásný den a vrhneme se na to dnešní téma. Víte, když někoho z vás něco bolí, a tím myslím opravdu bolí, fyzicky bolí, tak je to, zdá se, poměrně složitá situace. Ono
To zaměření na ten problém, v tomto případě na tu fyzickou bolest, je extrémní. Pokud si člověk zlomí nohu, nebo pokud dochází na nějaké nepříjemné zákroky, nebo pokud má chronický problém, tak samozřejmě, pokud ta bolest tam je pořád, není nárazová, je tam pořád a neustále se připomíná, tak stahuje naši pozornost k sobě, k té dané bolesti. A dokud toto se bude dít, tak samozřejmě ten člověk nemá možnost z toho jakýmkoliv způsobem odejít. Nemá možnost ten obvod, který vlastně je napojený na tuto energii, přerušit. Jo? Je to stejný, jako kdybyste chtěli vypnout proud, ale nechtěli byste vyhodit pojistky. Zkrátka to nejde. Takhle to nefunguje. To znamená, dokud budete jakoby stahovat tu pozornost na ten problém, tak ten problém bude bobtnat a bude větší a větší, ale hlavně ho energeticky tvoříte a tvoříte. Víte, u nějakých věcí je to jednodušší, u nějakých věcí je to složitější. Řekla bych to tak, že to schéma nebo ten proces, o kterém budeme mluvit, ten je vlastně vždycky stejný. Ale není vždycky stejná ta výchozí situace. Pokud je ta bolest akutní, ale zároveň chronická, zkrátka drží vaše myšlenky u toho, že to opravdu bolí, tak je to asi tak stejná síla, kterou budete muset použít v té změně, o které budu mluvit. Jako když třeba chce maminka otěhotnět, nebo žena otěhotnět, pardon, chce se stát maminkou a pracuje na klinice, která řeší neplodnost, nebo nedej bože třeba na oddělení, kde se provádí potraty. Pokud taková žena pracuje na takovém místě, třeba jako zdravotní personál, a pokud ona opravdu nemá úplně ukotvené to vědomí, což jako moc lidí nemá, protože na cestě je každý a každý je v nějaké fázi, tak její myšlenky, ať chce nebo nechce, budou směřovat k tomu, co se celý den v té práci děje. To znamená například k tomu, že plno maminek nemůže otěhotnět a že ta neplodnost je dneska velké téma. A nebo k tomu, že je teda na tom oddělení, kde se provádí interrupce a tudíž spoustu těhotenství končí dřív tímto násilným způsobem. A víte, pokud k tomu ona dá pozornost, jakože dá nevědomě, tak v takovou chvíli, pokud ona chce otěhotnět, se většinou děje to, že ta žena, když už teda otěhotní, tak o to miminko přijde. Protože ta naše nevědomá složka, ta je tak silná a ta podprahová energie toho, že ona si vybuduje to přesvědčení, že každé to těhotenství skončí tímto způsobem, anebo že každá žena skoro nemůže otěhotnět a tudíž to nejde a nejde a nejde. To jsou tak silná přesvědčení, která jsou podporována denodenně tím, co ta žena vidí, že je pro ní leckdy naprosto nemožné udržet se sama nebo sama sebe v těhotném stavu. A proč to říkám? Protože tento příklad názorně ukazuje, co to je chronická bolest. Ve chvíli, kdy vy cítíte bolest chvíli, tak vy můžete tu pozornost nějak odvést, ale ve chvíli, kdy ta bolest se tady hlásí každou vteřinu vašeho dne, každou minutu, každou hodinu, nebo se vrací v nějakých vlnách, to je jedno, tak se zdá taky zhola nemožné to myšlení udržet v nějaké jiné prospěšnější rovině. A stává se z toho na první pohled neřešitelný problém. Ty lidé propadají skepsy a zkrátka jim to nejde. Takže ano, ta výchozí pozice je trochu složitější, než pokud zdravý člověk například chce vytvořit ve svém životě prosperující vztah nebo si najít lepší práci. Tady ta výchozí pozice je o tom, že se zkrátka cítíme opravdu špatně a ještě nám toto tělo dává najevo. A protože toto tělo dělá pořád dokola, tak samozřejmě se pořád dokola umocňuje tento neprospěšný vzorec. No, víte, pokud vy máte nějaké přesvědčení, v tomto případě například, že už to nikdy bolet nepřestane, protože pokud to někoho bolí měsíc nebo půl roku, tak zkrátka k tomuto přesvědčení dojde, tak to přesvědčení jde úplně proti vaší touze. Vaše touha je, aby vás nic nebolelo. Vaše touha je, abyste se cítili dobře.
A pokud vás něco neustále bolí, neustále se to opakuje a neustále se to připomíná, tak vy si vybudujete nevědomně ve svém mozku zkrátka přesvědčení, že už to lepší nebude. To znamená, bude mě to bolet pořád, nemám šanci, aby se to zlepšilo, vždycky se to vrátí. Když už náhodou ta bolest na chvilku poleví, tak většinou mozek produkuje další, neboj to jenom na chvíli, za hodinu to zase začne a tak dále a tak dále. Vy, co máte nějakou chronickou bolest a nevadí vám, že to budete sdílet, napište do komentářů, jestli to takhle vnímáte. Jestli to takhle cítíte, protože do mailu to píšete a je to pochopitelný, že to tak zkrátka je. Jenže čím silněji jakoby vy chcete, aby to tak nebylo, jo, to znamená přejete si, abyste se cítili dobře, tím silnější vzniká odpor, protože to je vaše přesvědčení, útočí o to víc. Jo. To znamená, na jedné straně si představte, spojení svůj zdroj, intuici a vlastní vnitřní já, které chce být zdravé a nechce cítit bolest. A na druhé straně si představte takové ty logické argumenty vašeho mozku, které pramení z toho, co jste si navykli vnímat. To znamená, bolí to. Jo? Je to tam zarytý, je to přesvědčení a je to vlastně část vaší víry, že to tak bude, že se to nezmění a že se to tak děje. A protože v tomto případě jsou obě ty nádoby extrémně silné, to znamená i ta touha, aby to tak nebylo, a zároveň i to přesvědčení, že to tak je a bude, tak jdou proti sobě. Představte si to jako přetahování, jako kdyby se přetahovali dva kluci o nějaké lano. A čím víc se přetahujou, tím víc vzniká nerovnováha v tom vašem podvědomí, a tím víc vy se cítíte špatně. Jo? Vznikají z toho negativní emoce, vzniká z toho úzkost, stres, protože vy máte pocit, že to nikdy neskončí. Ale pozor, není to primárně z té bolesti, která může být obrovská. Je to primárně z této nerovnováhy, protože vy chcete, abyste se cítili fajn, abyste byli zdraví, aby vás nic nebolelo. A zároveň vaše druhá polovina věří, že to není možný, že se to pořád děje, že to pořád bolí. A teď ta pozornost vaše těká milionkrát za den od toho A k tomu B. A tenhle rozpor, tahle nerovnováha, tohle přetahování je to, co ve vás vzbuzuje ten nejhorší vnitřní pocit. A v takovém stavu potom je velmi jednoduché, aby vy jste vnímali tu fyzickou bolest, která je pak následkem, to si řekneme ještě dál, o mnoho intenzivněji, aby vás úplně pohltila, aby vás úplně spalovala, aby vás prostě donutila jí dát tu veškerou pozornost, a vy jste vlastně neměli šanci se z toho dostat dál. Takže to je takový asi ne zrovna úplně radostný úvod, ale chtěla jsem, abyste opravdu pochopili, o čem to vlastně celé je, protože my ty negativní emoce, které máme, to znamená ty, které vlastně tady jsou a které vnímáme, tak my je neumíme uznat. Jo? My se snažíme je ignorovat. Jsou to takové ty emoce té naší touhy. To znamená, například v nás volá intuice. Teď se budu snažit záměrně to zlehčovat jenom pro pochopení. Nejest tolik, bude ti potom špatně, prosím tě, přestaň to dělat. A my kolikrát, že jo, se nadspeme k prasknutí a pak nám je trochu špatně. Nebo nedělej to a to, protože ti pak bude to a to. A my zase jako to uděláme, protože víme, že to není nic, co bychom nepřežili, že nám bude jednou špatně nebo že nám jakoby něco bude. Zkrátka, my neustále jdeme proti touze toho našeho vnitřního já, které nás varuje vždycky, ať děláte, co děláte. Pokud si vytváříte neprospěšné jakoby věci v sobě, tak to děláte i tím, že setrváváte ve vztazích, které vás trápí, které vás ponižují, které vás iritují. Udržujete vztahy s lidmi, kteří pro vás vlastně nemají jediné dobré slovo. Necháváte se vydírat příbuznýma, rodičema, kamarádkou, kolegou, jenom proto, abyste se jim zavděčili a čekáte, že nakonec to dopadne dobře. Víte,
Dokud tohle budete dělat a půjdete proti tomu svýmu já, který neustále křičí a vy to moc dobře cítíte, to není v pořádku. Tohle není v pořádku, protože se z toho cítím hrozně. Tohle taky není v pořádku, protože je mi z toho nabrečení, protože mi to je líto, protože. A vy to pořád necháte běžet, tak ze všech těchto neuspokojivých jakoby emocí vzniká ten řetězec. Tady to někde začíná. Tudíž máte-li bolest, tak kladete jakoby odpor tomu, po čem toužíte. A otázkou je, jak se toho zbavit. To je asi to, proč tu dneska jste a to vás zajímá. Ale já jsem chtěla, abyste dokázali vůbec pochopit, jak k tomu dochází, jak to celý začíná. Ono totiž v první řadě potřebujete, nebo potřebujeme, najít ty okamžiky, kdy odporujeme těm našim touhám. Nebo lidově přeloženo, kdy neposloucháte ten svůj vnitřní hlas. Musíte se je naučit hledat, nebo měli byste, nebo můžete se je naučit hledat. Musíte se je naučit, nebo můžete se naučit je detekovat, specifikovat a říci, a je to tady zase. Dělám něco, co nechci, co se mi příčí, co ve mně vyvolává úzkost, nebo znova poslouchám někoho, kdo něco chce, ale já to nechci dělat, mě je z toho úplně špatně. To je první krok, naučit se detekovat tyto okamžiky. Ve chvíli, kdy vy se naučíte specifikovat tyto chvíle a tyto okamžiky, tak teprve potom s tím můžete něco dělat dál. Dokud to budete brát jako běžnou součást života, že se cítíte na nic a že pořád vlastně děláte něco, z čeho jste unavení, energeticky vyčerpáni a nemáte pak už chuť na nic, na to, že začít meditovat, nebo si číst, nebo běhat po lese, anebo si jít zacvičit, prostě na nic, jste úplně vyšťavený, tak se dál nemůžete posunout. Víte, naše tělo, tak jak tady stojí, má triliony buněk. A ty buňky, to jsou vědomí. Jo? Berte, že každá ta buňka je komplexní vědomí. A ty buňky mají svoje touhy. A oni přesně vědí, co chtějí. Takže si je představte jako takové lapače. A ty impulzy přicházejí jak z centrální nervové soustavy, tak skrze naše myšlenkové schéma. A je to taková ta věc, něco jednoduchého, co by mě teď napadlo. Třeba, když chcete udělat krok, první je myšlenka, pak uděláte krok. Když budete chtít si podat knihu, tak první je myšlenka, pak se natáhne ruka a podáte si knihu. Když si budete chtít lehnout, tak taky si půjdete lehnout, ale vaše tělo neustále poslouchá vaše myšlenky. Poslouchá, co po něm chcete a reaguje na to. A otázkou je, jestli vy se naučíte se svým tělem žít v takové symbioze, abyste naslouchali volání vašich vědomí, těch trilionů buněk, které máte v sobě. Víte, to tělo reaguje na myšlenku. Každá buňka, každá, reaguje na tu myšlenku, na ten impuls. Pokud vy 1000krát za den, co někdo i 100 000krát za den, dáte myšlenkový impuls, že tohle nejde, tohle mi stejně nevyjde, tohle se nezlepší, tohle už bude jenom horší. A tyto impulzy neustále vysíláte z vašeho mozku, tak všechny tyto buňky, tak jak tady jsme, tak jak jsme tady z nich složení, to chytají a vnímají. A pokud nevěříte tomu, nebo pokud, jak bych to řekla, nevěříte tomu, že to tak je, tak se děje to, že ty buňky se jakoby zavírají. To jejich vědomí se zavírá. A vy jste potom v tom negativním schématu, kdy ty buňky vlastně neustále řvou o pozornost a vy je neposloucháte. A pak se děje to, že čím více ve vás hromadí tohoto stresu, čím více tam hromadí toho odporu, toho protitlaku, tak tím víc vzniká té negace. A čím víc vzniká negace, tím víc vzniká negativních reakcí ve vašem těle. O tom je celá psychosomatika.
A potom samozřejmě během několika měsíců, u někoho let, ale u někoho i během pár týdnů, vznikají různé choroby, které se časem stávají chronickými. Ano, my si můžeme namlouvat, že tyto choroby nemají příčinu a můžeme řešit pouze následky. Můžete neustále používat zvnějšku různé věci. Můžete se nechat rentgenovat, něčím mazat, něco do sebe píchat. Rozumíte? Můžete napravovat ten následek. Ono nikdy už ani není zbytí, když tam ten následek vznikl je. Ale otázkou je, jestli když ho napravíte, nebo když mu pomůžete, jestli se neobjeví znova. A pokud vy máte ve svém mozku opravdu ta negativní přesvědčení zakořeněna, pokud neustále o sobě pochybujete a nemáte víru v to, že máte vy tu sílu to změnit, tak to budete tvořit pořád a pořád dokola. Proto tolik lidí, kteří například prošli rakovinou, snažili se nějakým způsobem uzdravit a snažili se změnit svoje myšlení, tak některým se to povedlo. Dá se říct, že jakoby za pomocí i těch vnějších vstupů z medicínského hlediska se uzdravili. A tito lidé si řekli, jo, tak jsem zdravý, je to v pohodě, doktor jim potvrdil, ano, jste zdravý. A za 2 roky se to stalo znova, ale úplně na jiném místě v tom těle. Protože ta příčina těchto věcí, které k nám chodí a které nechceme, je pořád stejná. Je to o tom, že vy neustále buňkám nedáváte to, co chtějí. Buňky chtějí všechno, co je možné. To znamená, pokud budete mít odporující myšlení a nedáte jim to, co oni chtějí, to znamená rovnováhu v tom vašem organismu, tak oni budou nuceny reagovat na to, co jim dodáváte. A pokud vy jim dodáváte jed, i když o tom nevíte, tak ty buňky budou podle toho reagovat. Jo? A budou pak náchylný na různý problémy a nebudete z toho se uzdravit a budete se točit v kruhu, dodávat věci zvnějšku a točit se v kruhu a dodávat věci zvnějšku, dokud si neřeknete dost. Já neříkám tato slova proto, aby vy jste teď přemýšleli o tom, jak vznikly vaše potíže, anebo co jste měli dělat jinak. Na to prosím vás zapomeňte. To by vás opět dostalo jenom do toho stavu, ve kterém třeba teď jste, nebo ve kterém jste nedávno byli. Já tato slova říkám proto, aby vy jste pochopili, že to můžete změnit. Že můžete se rozhodnout, že to dělat nebudete a můžete tu víru, kterou nyní máte v to, že už to nebude lepší, směrovat k tomu, že to bude lepší. Že vy můžete dokázat, že se budete cítit lépe. Je spousta popsaných až zázračných případů, kdy se lidé uzdravili. Já vám jsem schválně k záznamu tohoto videa dám jeden link, který mluví o jednom pánovi, nad kterým zlomilo hůl asi 60 lékařů a je to neskutečný případ síly lidského ducha. Je to neskutečný případ toho, jak se člověk, který do určitý fáze ve svém životě byl extrémně racionální a popíral veškeré možné věci, které lze s vědomím aktivně dělat, dostal do bodu, kdy z něj mohl být naprostý ležák a on se rozhodl, že tomu dá šanci. Pokud vy se teď rozhodnete taky a dáte tomu šanci, tak vaše buňky a vaše tělo velmi rychle zareaguje. Všecko to začíná tady. A když to pochopíte a budete negace zastavovat hned v zárodku, tak se dostanete během pár týdnů do úplně jiné fáze. Takže prosím vás, pokud vás teď něco bolí, pokud vás to bolí jakoby trvale, odstraňme to slovo trvale, řekněme si dlouho, ale dočasně. Přestaňte tomu dávat větší pozornost. Odkloňte pozornost od této bolesti, přestaňte to zveličovat, přestaňte se tím neustále zaobírat, přestaňte o tom vyprávět lidem, přestaňte o tom psát a přestaňte tomu dávat tolik myšlenek. A naopak, kdykoliv vás to napadne, což může být 1000krát za den, protože bolest je zkrátka bolest,
tak přepněte. Použijte metodu žlutý slon nebo autobus, nebo teď nedávno jsem sem dávala metodu žebřík. Prosím vás, použijte jakoukoliv metodu na zastavení negativních myšlenek. A i když můžete mít fyzicky slzy v očích a můžete cítit neskutečnou bolest, přestaňte to pitvat, přestaňte na to myslet a pořád neustále odvádějte myšlenky k něčemu, co vám dělá dobře. Pokud s tím začnete, pokud to budete dělat aktivně a vydržíte to den, dva, tři, tak po týdnu uvidíte neskutečnou změnu. Dejte tomu šanci a napište mi klidně k tomuto videu za pár dní nebo za dva týdny zpětnou vazbu, co to s vašimi stavy dělá. A neustále si připomínejte, že je úplně jedno, že jste to vytvořili, protože vy jste nevěděli, že to děláte. To znamená, přestaňte se prosím vás osočovat, přestaňte si nadávat, přestaňte hledat, jak se to stalo, proč se to stalo a kdy se to stalo a že za to může Lojza, protože mě tenkrát dva roky psychicky týral a já jsem neodešla, nebo že za to může kolegyně Soňa, protože mě pořád nervuje v práci a já se pak taky nervuju. Zastavte to, nechte to být, je to tady, ale nemusí to tady být za 14 dní. Zastavte to, nechte to být, prosím vás, opakuju to ještě jednou. A dejte šanci tomu, aby se váš stav změnil. Protože opravdu je mnoho lidí, kteří to dokázali, kteří mi píšou zpětné vazby, které si můžete i některé ty příběhy volně vyhledat na internetu a hlavně ten zásadní příběh ode mě dostanete v linku. Takže přestaňte vašim buňkám si bránit vzít to, co chtějí. A oni si chtějí vzít prospěšnou energii. A když je tím nasytíte, tak nemůžete sklízet neprospěšné věci. Já věřím, že vám toto vysílání dneska pomůže. Pomůže minimálně k uvědomění toho, že jste tady a máte v sobě nástroj, jak změnit to, co teď cítíte. Ano, je to těžší, nebudeme si tady říkat, že to je jednoduchý, je to velmi těžký těch prvních pár dní, ale dejte tomu tu sílu, kterou doteďka dáváte té bolesti a začnou se dít zázraky. Já vám držím palce, jsem tady s váma, pokud máte jakýkoliv dotaz k tomuto tématu, pište mi ho pod toto video a budu se na vás těšit. Mám pocit 17. že máme vysílání na téma, jak najít svoje poslání, 20. listopadu, velmi důležité téma, jestli se nemýlím, co způsobuje to, co se děje kolem té nejmenované nemoci tady ve společnosti a hlavně, že není dobré být ani na jedné straně té barikády a proč. Je to velmi důležité vysílání, pokud vy si chcete udržet psychickou rovnováhu a chcete být v pohodě. A jsou tam i další vysílání, již program máte tady v sekci videa v projektu Detoxikuj život. Takže vám moc děkuju, že jste dneska přišli. Budu se na vás zase těšit. Jinak vás zvu na Instagram, kde můžete být se mnou denně v kontaktu ve storyčkách a přeju vám krásný zbytek dne. Mějte se krásně.